Tak, mám tady prvního kapra. Přesně 13 kilo. Přišel z vyvážky 470 metrů a vzal si 24 fut signálu. Novinky na příští rok. Šlape tady parádně a snad přijde ještě něco lepšího. Začíná nám to krásně. Krásná ryba. Máme tady dablíka s Pavlíkem ze Třivíkem. Tak tak, já po 6 dnech jsem taky dostal záběr. Včera prvního listce menšího a teď konečně lepší ryba. Jak si tady líbí pál na pálavě? Paráda, je to tady trochu složitější, ale krásná voda. Nelizuj ho, vole, chudáku. Tady totální hel, první 3 dny horko, bez větří, ryba se nehla, pak začaly větry, teďka je ta změna, 9 stupňů prší, krásně promočený, ale šťastný. Dneska ráno neskutečná jízda, kapr letěl jak blázen, vzal si 24 stupňů kalky devila s tygřáčkem, to se už ani nezastavím, dojel jsem na rybu, krásný souboj, bez jediné vásky, parádní ryba. Sen, osobák. 23,2 kg. Nádherná ryba. Jo. Jo. To je skutečný. Konečně jsem se dočkal. Trvalo to další dobu, ale magická hranice pouštěna. Yes. Tam! Když jsem senka přijel, byl jsem totálně znechucený, chtěl jsem odjet, břeh byl plnej, 24 lodí, prostě nebylo vůbec žádný místo, taky jsem první 2 dny vůbec nechytal. 3x jsem se stěhoval, poslední stěhování přineslo konečně ovoce. Po nějakým týdnu, 8 dnech jsem dostal první záběr. Byli z toho nějaký ryby přes 10, pak přišlo 23-20, což je můj osobák, krásná ryba, nádherný v dešti potahal mě úplně neskutečně. Už jsem si myslel, že nic nepřijde, protože další noc zase nic nebylo. Kluci dneska odjížděli, chytli 18,5, což mě znovu nakoplo, stál jsem ten nejdelší prodlužek z něho gigantiku. Nějak něco mi říkalo, dej tam kryla, dal jsem tam kryla, našel jsem si úplně nový místo. Dal jsem to od překážek, říkám buď a nebo, a ono to vyjelo, nádherná ryba. Budu vám ji ukázat. Yes. Yes, yes, yes. 20,5. Vzal si 2 kryty kalky krylu. 21 mm. Nádherná ryba. Výprava snů se změnila. Nebo takto. Výprava se změnila v výpravu snů. Poslední 2-3 noci. Pecka. Dej kobylám, co ti povídám, dej kobylám kryla. Yeah! Parádní ryba, díky kámo. Oh. Dívejte se na to břicho. Oh.